Ahoi! Hallo meine lieben Freunde! Möchtet ihr euren tschechischen Wortschatz erweitern? Wenn ja, seid ihr hier zur richtigen Zeit am richtigen Ort. So, was ist unser heutiges Thema? Tschechische Regionen und ihre Verwaltungssitze. Kraje a krajská města České republiky. Česká republika se dělí do několika správních oblastí. Nejvyššími z nich jsou kraje. Krajů je v České republice celkem 14. Správním střediskem kraje obvykle bývá jeho největší město. Nazývá se krajské město. Sídlí v něm úřady s pravomocí pro daný kraj. Každé město, nejen krajské, v České republice má i svůj znak. Kraj. Krajské město. Správní středisko. Největší město. Úřad. Pravomoc. Sídlit. Znak. Městský znak. Znak města. Kraje České republiky. Hlavní město Praha. Hlavní město Praha. Krajské město Praha. Praha. Středočeský kraj. Středočeský kraj. Správním střediskem Středočeského kraje je Praha. Největším městem Středočeského kraje je ale Kladno. Kladno. Liberecký kraj. Liberecký kraj. Krajské město Liberec. Liberec. Královéhradecký kraj. Královéhradecký kraj. Krajské město Hradec Králové. Hradec Králové. Pardubický kraj. Pardubický kraj. Krajské město Pardubice. Pardubice. Olomoucký kraj. Olomoucký kraj. Krajské město Olomouc. Olomouc. Moravskoslezský kraj. Moravskoslezský kraj. Krajské město Ostrava. Ostrava. Zlínský kraj. Zlínský kraj. Krajské město Zlín. Zlín. Jihomoravský kraj. Jihomoravský kraj. Krajské město Brno. Brno. Kraj Vysočina. Kraj Vysočina. Krajské město Jihlava. Jihlava. Jihočeský kraj. Jihočeský kraj. Krajské město České Budějovice. České Budějovice. Plzeňský kraj. Plzeňský kraj. Krajské město Plzeň. Plzeň. Karlovarský kraj. Karlovarský kraj. Krajské město Karlovy Vary. Karlovy Vary. Ústecký kraj. Ústecký kraj. Krajské město Ústí nad Labem. Ústí nad Labem. Wenn euch die Videos gefallen und wenn ihr es noch nicht gemacht habt,
Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und das Glöckchen zu bezeichnen, damit ihr kein neues Video verpasst. Und wenn ihr eure Tschechischkenntnisse auch üben möchtet, verfolgt die Facebook-Seite, deren Link unter dem Video ist. So, viel Spaß mit Tschechisch und bis bald! Ahoj!